jsi od toho auto neměla strach. O každý, tak možná, že by tě ho ukradli. Na ty polní cesty. No to bys to mohl trošku zrychlit, no, ten golkejčník prostě, no. Chudák, teďka Ondra tam zůstal. To mají smůlu. Tak a ten prostřední hrbol přejedeme zase, jak jezdíme, ano. No. Asi ne, no. No a před námi zase větší boční náklon vzadu. Boční máte za sebou. Boční? Tam? Ano. Tam jak jsem se málem to? Ano. Ano. No jo, ale kde je ta hranice? Já vám samozřejmě budu říkat, co tam je trošku doleva víc, jo? Doleva a srovnat se rovně s tím kopcem. Tak. Pomaloučku, hodně pomalu. Ještě kousíček, teď pomalu doprava. Tak, ještě můžete. Co to ušedil to? Já to šetřím. No, v pořádku. Tak a doleva dolů. Asi nějakou půlkou. Stalo se mi na tomhle náklonu, když jsem předváděl maximální náklon, takže mi projeli normálně matky od kola, prostě máš mi projeli diskem. No. Jsem zase zasmál vůbec. Doprava? Doprava. Když si to dáme tím zadním krátkým výjezdem nahoru, tím předním dolů. Tam? Pojď tím zadním nahoru, tímhle si sjedeme dolů. Jo, takže zase podkové. Ano. No a nahoru někudy necháme na vás. To byla rovně. Rovně zase pravá boční náklon. Ty jsi to vzal nějak ulta trošku. No, já to v klidu, pomaloučku, sledovat tu kapotu. Tak a rovně. Tak a jenom rovně, bude to pěkný náklonek. Teď doleva. Tak. No. Si dáme tady tenhle pravej výjezd. Hrbol. To je točený jakoby doleva. Vidíte si tu levou stranu. Já vám budu koukat pravou. Takže na vrcholu doprava. Doleva, ne? Doleva. Teda doleva. Pravu, doleva. Tak. Vidím nebe. A rovně. A jenom rovně pěkně. To jsou panoramata. Tak to si Já viděla jenom nebe přece. stačím všim. Tak a doleva, přímo vlevo je překážka vedle nás, jo? Překážka ten sjezd dolů? No takhle přímo takhle na ten sloup, no. Jo. To je můj oblíbený kopec. Z toho kopcem jednou slečna místo brzdy se šlápla plyn. Bylo to hezký. A jde jsme až k tomu třetímu sloupu tamhle. Ježiš. No to ne. No to jo. Tak hlavně si to nespletil. Tak jsme to ještě sjeli. Pořád rovně. Jako tam? Pořád rovně, no. Tak, no a teďka si ťukla do plynu. A pak ho A místo držela. brzdy, takhle jí to sklouzlo a prd.
No, velký zážitek. Tak si večer nedejte, že jo? No. Taková troska závislá na adrenalinu. No. Teď mám volno, já sice žádný nemám teda, jako, ale když mám, tak jsme klepu. Hledám nějaký nebezpečný zábavy prostě, no. A doprava, vlastně někdy nahoru. Pojedeme takhle doleva na řadu těch krátkých překážek, takhle si pověďte ještě nahoru, tak. Tady doleva přes ty hrboly, jo? Spíš při levé straně, nejezdit úplně ve prostřed té překážky. Fakt to nezničím. Fakt ne. Ta H1 to musí být ještě příšernější. Tak H1 je jako příšera, no, samo o sobě, jako to. A tomu říkám americká vytřaska, že to jako nic jiného není. Pak teď je zase při té pravý, když jsme vpravo, tak. A jak jsme se dostali doprava? Už točíte tím volantem. No. To je normální vlastně v okamžiku, kdy nevidíte, tak vlastně točíte na nějakou stranu. No. Ten plyn je neskutečně citlivý teda. Jo. Je no, jsou to milimetry. Když se šlápnete naplno jako slečna, tak se otevře peklo. Brána do pekel. No. Tak a rovně. Tady mám hammer, který nemá omezovač, normálně mají na 160 omezovač. Tak a doleva. Já jsem to zjistil nedávno teda, jo. Na německé dálnici zřejmě. Ne, zjistil jsem to, když jsem pospíchal u práce. Ale jedu, telefonuju do toho samozřejmě, najednou to se začalo klepat, ale jako fakt jako tam docela dost, ne. No co je, ty. Jsem se podíval na to kilometr, no tam bylo 197, bylo tak těsně tak my pojďme k tomu bezu a dolů, jo? Víš, co je bez. Jo, Jo. to je takový to, Pomalučku tady, pozor na ty kameny, jo? Musíme podvět od nich, jo? Takže jenom takhle rovně, ano, rovně. Pozor na to rovně. takhle. Ještě můžem, ještě. A teď točte doleva, pomalu. Teď levá. Když točíte, zároveň si lehce uvolňujte tu brzdu, abyste odblokovalo, to je ono. A teď už zase pomalu rovnáte do kolma. Tak. Úplně rovně, jo? Tady není. Jo. A uvolňujte si lehce brzdu a pojedeme doleva. Tady, tady. A naučil jsem se ukazovat, tak mávám. Je to lepší. Hlavně, že mě se zdivil, že se to Tak a pojedeme doleva tím hrbolem, takže si můžeme nadjet. Tady tím? Prostě, ano. Spíš vpravo. Při pravé straně Ne. mimo koleje, ano. Tady ten. No, Jo. jako spíš Tak vpravo. a rovně a přidávejte si plyn. Přijet, jo? Ještě plyn. Ještě. A ještě. A ubíráme. To je ono. Výborně. Asi jdeme to zase doleva Já to dolů. vyšlapu taky. A ten kopec, co jsme sjížděli u toho bezu, si vyjedeme nahoru. Takže prostě jenom někudy dolů, je to na vás kudy. Můžete si to dát znovu okolo toho bezu, nebo tady dolů, to je jedno. My se tam potřebujeme dostat kolmo vlastně k té levé straně. Okolo kamenů. Ano, a budeme volit redukci, jo? V tomto případě je to pro jistotu, aby nám to nějak neklouzalo zbytečně dolů. Že tam otočím. No, má to pravá. Už si najede, už tak koukám. Tady neřvalo servo. Takový křikloun. To je rovně úplně. Úplně rovně, no, tak. No, Pravá. Teď si jakoby
mi vyjďte kolmo a pak se trošku couvneme, jo, aby jsme mohli ty ruce tam dát. Přibijte hodně kola. Tak, To samo souvne, ne? Dobrý, brzda. No teď si trošku couvnem. Jenom rovně, musíme být prostě takhle přímo kolmo. Tak, a mezi náprava. Ti špatně už. Mezi náprava teď nepůjde, až teď. No jo, to nebyla pomsta na mě, ale na tebe, viď? Trochu. To by blbě, No, ne? no tak Denny, když byla malá, tak jí bylo Jo, vlastně furt blbě. To jsem měla dát jabko, tyjo, před tady tím výletem. Nebo kinedry, Tak, můžete. Tudíž? aby nebyl z toho větší zážitek, A než rovně jsme úplně doufali. pomalu, v klidu. Jenom Cítím rovně. ten burger. Já si to Cítíte, že je vypadím to to úplně jiná nebo. síla. No to je rozvážná taková. A pravá pomaloučku. Jdem do bezu. A rovně. A To je paráda. ještě pořád rovně a vyhodíme si ty ruce, jo? Zda. Můžete volit neutrál, enko. Pojedu dozadu. Tak, prostřední. Říkáme. A horní. To je ono. A jednička. A zase jedeme takhle rovně.